Miniaturní počítače v poslední době zažívají v celku velký boom a přesně z toho důvodu tady pro vás mám další novinku. Dneska otestujeme malinkatej počítač s Ryzenem 5700G, vyzkoušíme výkon a podíváme se, co to všechno umí. Dneska teda testujeme další zajímavý produkt z dílny Minis Forum. Pojďme se podívat, co všechno najdeme v balení. Mně se líbí, že tam bylo pouzdro, protože takovýhle mini počítač se dá skvěle přenášet například na internet, takže máte šikovný boxík, který může posloužit k přenášení. Dále jsem tam našel napájecí adaptér, který má výkon 120 W. My si potom změříme celkovou spotřebu počítače, to mě zajímá. Dále v počítači najdete možnost přichycení na VESA držák, protože tyhle mini počítače se častokrát dávají zezadu na monitor. Takže k tomu poslouží tahle destička, kterou přiděláte k počítači a tu pak přiděláte k monitoru. Co se mi taky obrovsky líbí, je tenhle upgradeovací systém, protože tenhle počítač má v sobě poměrně slušnou integrovanou grafiku, takže pro kancelářskou práci, pro méně náročnější hraní bohatě postačí, ale pokud byste se třeba za 3 roky rozhodli upgradeovat na plnohodnotnou grafiku, abyste navýšili výkon, můžete. Máte tady tuhle velmi užitečnou a praktickou platformu, kam se vejde dvouslotová grafika, potom tady máte tyhle hezký bílý kabely, který s počítačem propojíte, ze spoda vidíte takový gumový drážky, který jdou odendat a máte tam potom porty pro připojení. Jinak Minis Forum tuhle upgradeovací platformu ještě trochu ladí, já tady mám pouze přeprodukční vzorek, takže potom to bude vypadat ještě trošku líp a bude tam i šikovně místo pro zdroj. No a v balení potom ještě najdete propojovací HDMI kabel s vaším monitorem. Ještě než se pustíme do hraní, tak se pojďme podívat na design a zpracování téhle samotné krabičky. Vidíte děrovaný design po stranách, aby tenhle mini počítač mohl nasávat čerstvý vzduch ze spoda i ze stran. Vidíme tady poměrně bohatou konektorovou výbavu. Modrý USB-Ačka jsou 10 gigabitový, USB-Cčko taky 10 gigabit. Potom tady vidíte dvě HDMIčka a jeden DisplayPort. Všechny porty zvládnou 4K při 60 Hz. Pak tady ještě máme 2,5 gigabitovou síťovku, respektive ethernetový port. A taky porty pro zapojení sluchátek a mikrofonu. Pak už jenom napájení samotného mini počítače a zapínací tlačítko. Jedná se jinak o broušený hliník a tady máte i barevný LED proužek, který si ukážeme, až si počítač zapneme. Takže po stránce designu a zpracování se mi tahle mašinka fakt hodně líbí a vypadá v celku moderně. Ještě jsem si připravil váhu, vyzkoušíme hmotnost. Tak, váhu máme 1,1 kg, což je váha kdejakýho lehkýho notebooku, takže to je paráda. U těla mašinek mě vždycky i zajímá, jaká je možnost budoucího upgradeu. Kdybych to například chtěl dát rodině, tak jestli můžu časem přidat nějaký SSDčko, přidat ramky, tak se pojďme podívat dovnitř. Mělo by pouze stačit uvolnit tyhle 4 šroubky ze spoda a potom by mělo být jednoduchý odstranit horní aspoň část, to by šlo. Tady rovnou vidíme PCI Express slot pro tu případnou dedikovanou grafiku. Vidíme tady Wi-Fi kartu a vidíme tady i rovnou heatsink s SSDčkem. Podíváme se schválně, o jakou se jedná značku. SSDčko tady máme o velikosti 512 GB a značka Kingston, takže žádná no-name značka. A pokud by úložiště bylo potřeba rozšířit, máte tady celý volný M2 slot a ještě tady máte volnou 2,5 palcovou pozici. Na druhé straně potom vidíte chladič procesoru a malinkatý ventilátor a jsou tady dva sloty pro ramky. Ramky jsem tady měl, opět z naší Kingston, o celkové kapacitě 16 GB, ale samozřejmě je možnost upgradeu. No a my se pojďme podívat na herní výkon téhle malinký krabičky. Začínáme Valorantem. Tady jsem atakoval hranici 200 FPS, což jsem teda u integrované grafiky Ryzen procesoru fakt nečekal. Ale Valorant je samozřejmě málo náročná hra a dá se rozjet skoro i na kalkulačce. Pokračujeme Fortnitem, kde už jsem musel poměrně snížit detaily, ale dostal jsem pěkně plynulý obraz, který se držel okolo 100 FPS. Tohle nenáročným hráčům bohatě stačí. Rocket League je další hra, která je nenáročná, takže mi běžela pěkně na 110 FPS s hezkýma detailama a dobrou plynulostí.
Forza Horizon 5 už je novější hra, která je trochu náročnější, ale stále jsem si zahrál na Full HD rozlišení s hezkou grafikou. 45 fps se sice nezdá jako moc, ale bohatě to stačilo a na Xboxu je ta snímkovací frekvence hodně podobná. Apex Legends už nebyl úplně nejlepší herní zážitek, při fightech mi padal výkon na 50 fps a to při kompetitivních hrách už není žádná hitparáda, ale hrát se to opět dalo. A rozjel jsem i dokonce God of War, tady už to chtělo nastavit nejnižší detaily a nastavit upscaling pomocí FSR, ale zase zahrát se dalo, i když to samozřejmě nebyl nejlepší zážitek. No a za zmínku pak stojí i hra CSGO, kde se podobně jako u Fortniteu nebo Valorantu dostáváte na vysoký snímkování, protože ta hra opět není nějak náročná. Tenhle mini počítač byl při hraní krásně tichoučkej, měl jsem ho kousek od hlavy a stejně jsem ho absolutně neslyšel, schválně si poslechněte soundtest. A při hraní měl tenhle počítač spotřebu okolo 91 W, do toho počítám zapojený disk, sluchátka, klávesnice a myš, takže fakt velmi příjemná spotřeba a když si to porovnáte s výkonnýma počítačema, který žerou 400-500 W podle grafiky, tak se to i pak promítne na vyúčtování elektřiny. Takže tohle je hodně sympatický zařízení a kdybych měl odpovědět na otázku, jestli tohle je nejlepší herní počítač do 17 000 Kč, tedy přibližně 700 euro, tak dejte pozor, není. Když si na našem Discordu vyvoláte příkaz herní PC 15K, tak dostanete odkaz na sestavu za 15 000 Kč, kde máte GT 1650. Tato grafická karta už vám nabídne lepší snímkování a lepší FPS ve hrách, je to přece jenom dedikovaná grafika. My jsme tuhle sestavu udělali hlavně za účelem toho, jak si postavit co nejlevnější počítač pro nenároční hráče a tam to bohatě stačí. A dostanete teda lepší FPS, ale je tam slaboučký procesor, pouze 4 jádro od Intelu a to na dnešní poměry už je takový hodně diskutabilní. Tady máte silný 8 jádro, fakt naprosto parádní procesor pro kdejakou produktivitu, můžete sázet spoustu buněk do Excelu, dělat složitý výpočty, můžete pracovat ve Photoshopu, zkrátka tohle už je i výborná pracovní mašina a naše sestava na Discordu je spíš čistě sestava pro hraní. Mně se tenhle miniaturní počítač od Minisforum neskutečně líbí, protože designově to nevypadá nějak špatně, je to maličký, máte tady bohatý příslušenství, ať už pro cestování s tímhle počítačem, anebo i přidání další výkonnější grafiky, takže možnost upgradeu je tady zajištěna. Celkově tyhle malý počítače mě vždycky neskutečně fascinují a obrovsky se mi líbí výkonný integrovaný grafiky u AMD procesorů. Jsem hodně zvědavý, kam se to i nadále bude posouvat. Za chvilku třeba vůbec nebudeme potřebovat dedikované grafiky, protože ty zabírají místo, žerou dost, takže na tohle jsem do budoucna hodně, hodně zvědavej. Takže tohle byla recenze tohle miniaturního počítače na platformě B550, samozřejmě procesor tam můžete dát jakýkoliv, můžete si koupit tuhle mašinku i bez procesoru, pokud byste tam chtěli dokoupit něco svýho, tak všechno tohle Minisforum nabízí. To by pro dnešek bylo všechno a my se uvidíme zase příště, mějte se hezky a čau.